péči o umírající a jejich rodinné příslušníky zajišťuje na Vysočině již od roku 2005 domácí hospic. Kromě služby v domácnostech se stará o dva takzvané rodinné pokoje v novoměstské nemocnici. Mnoho pacientů ale o této možnosti stále neví. Novoměstská nemocnice vybudovala v souvislosti se zřízením oddělení dlouhodobě nemocných dva takzvané rodinné pokoje. Od roku 2013 slouží umírajícím pacientům i jejich blízkým, kteří by je chtěli na poslední cestě doprovodit. Pro pacienta je služba zdarma a doprovázející osoba platí 150 korun denně. Pokoje jsou zařízeny i tak, aby vyhovovaly i na krátkodobějšímu pobytu vlastně více lidí tady, jo? Takže jsou tady zabudované toalety, sprchy, je tady kuchyňský kout, mikrovlnná trouba, televize, varná konvice. Hospicové hnutí funguje ve vztahu k rodinným pokojům jako koordinátor. Rodině nabízí psychosociální podporu, případně doprovází pacienta v nepřítomnosti rodiny. Mnoho nemocných o této možnosti neví, proto se konají informativní přednášky pro personál jednotlivých oddělení. Dva rodinné pokoje jsou pro umírající v novoměstské nemocnici a jejich rodiny nejnovější službou. Základem hospicových služeb je ale péče přímo o umírající klienty doma. Péči v novoměstském hospicu zajišťují dva zdravotničtí a tři sociální pracovníci, kteří jsou klientům k dispozici 24 hodin denně, 7 dnů v týdnu. V domácích podmínkách tak nabízí kromě psychologické podpory hlavně zdravotnickou a paliativní péči. I když zájem o hospic stoupá, sdružení by uvítalo centrální podporu. Problém je v tom, že my se to snažíme protlačit od zdola. Není zde ten tlak zhora, kde by někdo řekl, hospicová péče je běžnou, klasickou, standardní složkou sociálně zdravotní sítě. Roční rozpočet hospicového hnutí je kolem 5 milionů korun. Platby klientů z toho pokryjí asi 5%. Zbytek financuje kraj, ministerstvo, obce a dárci. Střediska v Novém Městě a v Jihlavě obslouží 50 klientů ročně v dosahu 25 kilometrů. V polovině roku by k ním mělo přibýt další středisko ve Velkém Meziříčí.